Zastupitelé Mladé Boleslavy schválili uzavření smlouvy o spolupráci se Středočeským krajem na přípravě nové komunikace, která by v budoucnu měla propojit Pražskou ulici na Hejtmánce a Jičínskou ulici poblíž dálnice s tím, že jižně od Dubců obkrouží město. Jmenuje se to jižní tangenta, která v územním plánu už byla v minulosti delší dobu. V tuto chvíli jsou dvě varianty, buď to bude vyústěvat na kruhovému objezdu u bývalého Interšpáru, anebo u benzínové stanice OMV, což já se zatím v tuto chvíli překláním k té variantě u benzínové stanice, protože tam ta křižovatka je de facto hotová a nedojde k dalšímu zatížení toho kruhového objezdu, který už v některých momentech je takzvaně přetížen. Je to investice, kterou budeme de facto dělat ve spolupráci s krajským úřadem, protože je to plnění usnesení vlády, který na to poskytla finanční prostředky na řešení dopravní situace v mladoboleslavském regionu a jedna právě z těch investic by měla být tato investice. Domluvili jsme se na tom se Středočeským krajem, že město připraví projekt, dotáhne to až do fáze stavebního povolení, následně ve spolupráci s krajem se vysoutěží dodavatel a následně potom bude probíhat realizace. Část toho bude placeno právě se SFDI, to má Státního fondu dopravní infrastruktury, a část bude platit město, protože ty části, které zůstanou v majetku města, ať to jsou chodníky nebo veřejné osvětlení, tak to vždycky hradí město. Jsem rád, že tato investice bude už realizovaná, protože určitě to velmi výrazně zlepší dopravní obslužnost směrem na Hejtmanku a směrem na Bezděčín a vůbec i to umožní de facto bytovou výstavbu, řeknu, v okolí Hejtmanky. Na novou komunikaci si ovšem mladoboleslaváci ještě počkají. Přesné trasování musí být před zahájením stavby i v souladu s územním plánem. My budeme rádi, když do konce letošního roku budeme mít hotovou projektovou dokumentaci, tak aby jsme mohli i v začátkem příštího roku mít někde stavební povolení nebo v polovině příštího roku. Takže předpokládám, že to zahájení té samotné investice by bylo spíš koncem příštího roku. Roman Klesa, První Boleslavská.